Jako já vlastně ten úplný ten důsledek jakoby toho, co to vyvolalo, tak jako těch věcí může být prostě jakoby mnoho, jo. Můžou to být fakt stresy jako fakt z mládí, kdy mi prostě nejlepší třeba kámoš jako zemřel v náručí na Pikor Ženěvský, můžou to být prostě bolestivý rozchody, jako nebo bolestivý jeden hodně intenzivní. Jo, můžou to být, protože to být fakt věci, jako jak už jsem se zmínil, třeba z nějakých těch předchozích životů, jako to. A já jsem se šel vyčůrat a začal jsem čůrat krev, ale i jako velký jako kusy prostě v tom, takže docela najednou zjistíš, jako že ty životní prostě, nechci říct priority, ale prostě ty životní věci jsou prostě trošinku jinak, jako no, že. Jako my nemáme žádný přehnaný nároky jako na život. Jo, ale pitlíkujeme prostě firmu jako lezeckou na outdoory a na team buildingy. Máme stěnu prostě v Plzni, která nás částečně zživí, částečně geodézie, kterou jako zastřešuju prostě razítkem a kde ještě nějakým způsobem funguju. Učím do toho trochu přednášky, na život to stačí. Jako no, tak tady to máš. Bueno, para casa, ¿no? Tak jsem teď přišel do trojky, úplně prošitej, úplně. Jsem se pobrečil trochu. To vypadá, že končím tady, protože kdyby nahoře bylo ještě trošku víc ledu, tak nemám šanci, protože ty mačky mi v tom vůbec nedrží. A já jsem se dneska tak psychicky vybál, tyhle, jako asi nikdy. Protože tady ta poslední fáze. Už nedržel Gmar, na tom fixu bylo to zmrzlý, takže to bylo všechno takový velice vzdušný. Tak postupujeme k vrcholu a jak jsem včera říkal, že vejš už ani krok, tak jsem si to zase akrtem rozmyslel. Ale co říkám, určitě a na tom trvám, že na tuto místě stoupám nahoru. Naposled, už mě tady nikdo nikdy neuvidí. Bude si muset radit najít jinýho parťáka, jestli se nám to nepodaří vylézt. No ale máme velký šance, skoro jsem tomu nevěřil. Jsme den od vrcholu a... A snaha je tady i těch ostatních, jakože prostě... Všechno, aby jsme vyrazili. Myslím si, že tak 4 lidi na to mají, aby to šlapali. Tak uvidím. Já taky? Nebo já ne? Já ne, já vím. Ale pochvalit trošku bys mě mohl. Jo, ale zrychluješ. Jo. Čím vejš, tím líp. Počkej, ty vole posmy, jak tě budu předbíhat. Vypadá to, že uvisíš. Máš taky jo. Šance na vrchol. Ježišmarja, to jsem rád. Tamhle to je vrchol Annapurny. Už je to jenom pár set metrů. Já čekám na sluníčko jako na smilování boží. Hrozně mrznu. Tady jdou další. Oskar za mnou, tamhle se začíná svítat. Já vypadám nějak takhle. Říkám, už čekám, až vyleze sluníčko. Nadek se stoupuje z vrcholu, já tam ještě stoupám, ale klidně už bych se na to mohl vysrat, protože cíl expedice je splněn. Ale já ti hrozně gratuluju, chlapče. Mám radost, vole. Mám radost obrovskou. Já jsem tam zažil jako asi jedny z nejtěžších okamžiků jako v mém životě, když jsme dolizali do trojky, Radek už byl přede mnou, takže on vlastně tu bouřku už si prožil, která tam přišla, tak si prožil už jako vlastně v bezpečí stanu. A já jsem byl ještě na cestě a namrzli tam fixní lana, byl takový docela ledový výšvih, jako dlouhej. A takže jsem si tam docela užil jako hodně srandy, protože ty cepíny jsme neměli, lezecký mačky taky ne. Takže v tom ledu, který tam byl, jako bez toho fixu, to bylo hodně zábavný. A to byl asi jeden z nejtěžších okamžiků, kdy jsem říkal, tyjo, že bylo to hodně na hraně. No. Teď zase do toho začnu mluvit. Tady blbne ten mikrofon trošku. Jenom aby bylo jasno, to, co tady teď vidíte, to je takový teď moderní téma, jako napříč médiama, tak všechno, co já jsem tady jako vyšlapal, to, co jste měli vidět možnost na Gašerbrumu, nebo tady, nebo na K2, tak jsem podnikal normálníma cestama, když tam byly fixy, tak jsem využil fixy, hlavně na sestupu, když se zkazilo počasí a šel jsem bez kyslíku a bez šerpů a to je celý, co bych k tomu tématu chtěl říct. Jako.
Tyjo, tak otázka teď zazněla, tyjo, co to je vůbec ta rakovina. Tak rakovina je prostě je to věc, kterou nechcete mít. Takhle bych na to asi odpověděl, protože to líp neumím. Já jsem se s tím naučil žít, jako je to věc prostě, kterou beru jako součást života, nechci tam mít, ale ve chvíli, kdy už to tam je, tak prostě je to určitá komplikace, ale to mý onemocnění, o kterém se teď bavíme, tak což je prostě rakovina močového měchýře, tak není fatální, není to věc, jako na kterou se prostě často umírá. Ten původní 5 cm nádor, který mi našli v lednu 2014, tuším, nebo 2015, tak podle jeho velikosti a podle té intenzity toho růstu, nebo té rychlosti toho růstu, tak už prý se mnou byl na K2. Takže super, jako jo, kdo to má? Že tady tím žlábkem jsme vylezli. Doufám, že tam je někde misko. To skoro vypadá, že to vzdal. Že to otočil. Tady neznáme fronta do pověstního butelneku. Takže batok horolezce a batok vysokohorského turisty. Takhle to otočím. To je děsný. Já furt, proč oni se tak loudají? Protože takhle zbalený baťoch, to je neštěstí. Jsem nasráč. Slaňování není zbraň nejsilnější některých lidí. Se tady zamrdali jsme zase. Ale já jsem vůbec nemohl to spustit, víš, jakože já jsem si brečel jako cestou nahoru. Já fakt jsem si říkal, jak je to blízko, víš, jako. Jo. A nahoře jsem si říkal, ty vole, musíme říct, ty vole, my nesestoupíme, ty. Já jsem taky úplně hotovej. Takže když jako polezu, tak jak lezu třeba na ty 8, což mě nějak jakoby neuráží, protože jako ani by asi nikoho jakoby nemělo, no, tak využíváme fixní lana, jasně, s tím, že máme zajištěný servis jako vždycky do základního tábora a potom na kopci už se pohybujeme sami, prostě všechno si vyneseme a chodíme bez kyslíku. Prosím tě, Radku, máme tady pro tebe korunu Himaláje, jo? Měli jsme minimálně prostředku, ale snažili jsme se. Ono vůbec ten pojem toho horolezectví, to je prostě z té strašidelný, jako no. O sobě říkám, že jsem vysokohorský turista, protože prostě to, co tady předvádíme, jasně, je to těžký, je to do kopce, je to prostě do vysoký vejšek, jo, ale není to volezení, jako, jo. A samozřejmě prostě alpský styl, to je úplně, jo, a úplně jiná disciplína, jako to je super, jo, ty věci jsou to. No, ale ono, když se rozlídneš po světě, kolik lidí dělá prostě v těch vysokých horách alpský styl, jo. Počítáš na rukou, prostě na obou rukou, jako jo, maximálně. Beru to tak, že vlastně ty lidi, ty hory jsou všech. Že ty lidi tam prostě jako patří, jako když mají tu chuť jako tam bejt, tak OK. Jo. Ale potom, když se to vlastně začíná projevovat v nějaký finanční rovině, nebo rovině slávy, nebo prostě nějakých dalších věcí, tak by mělo asi vždycky prostě zaznít, jakým způsobem se tam ten člověk dostal. Jo, a mě to je jedno, jakým se tam dostal, ale je dobrý to vědět. Ale po K2 vlastně přišlo pro mě jedno asi z nejtěžších jako životních období, protože přesto, že jsem předtím byl 16 let ve vztahu jako s mojí první vlastně takovou vážnější známostí jako s Jíťou, jsme se i vzali, pak to nějak nedopadlo. A měl jsem takový ten pocit, že zrovna třeba po K2, že bych se chtěl usadit. Ale to neklaplo, protože hned po návratu jsem dostal kopačky. Takže místo toho, abych si užíval to hrdinství tu slávu, tak jsem si užíval depky. A z toho mě teda vytáhla teď současná holka vlastně Miri,
která mi jako s tím děsně pomohla. Došlo teda potom k tomu, že jsem vlastně hodně změnil jakoby svůj život. Já vás rád vidím, dobrý den. Jako když půjdu lézt a půjdu, tak mě prostě tak mi to jako nateče. Jo, ty klouby, že to už jako není. No, ale jenže s tím už se musím smířit, to tak prostě bude, no. To je tou nemocí právě, ta psoriatická artritida postihuje nejenom ten kloub, ale i ty měkké tkáně kolem toho kloubu, i ty úpony, šlachy, a tím pádem vzniká celý otok toho prstu, říká se tomu buštovitý prst a odborně se tomu říká daktylitida. Jeho to neomezuje vůbec ničem, že jo? Ale to jenom proto, že je takový pozitivní člověk, protože musím říct, že jiný pacient s takovými otoky kloubu, tak by si určitě nedovolil tolika sportovat a užívat si ten život tak jako Honza. S čím musíte počítat, to vám říkám po každý, že i když teda jste vytrénovaný a víte, co vás čeká, že ty klouby nejsou tak spolehlivý, jako když jste byl úplně zdravý, takže aby vám to neselhalo v nějaký... Paní doktorko, to už je tak dávno, že si to ani to, že si to vlastně ani nepamatuju, jaký to je, když jsem úplně zdravý, takže je to úplně fuk. Už jsem se s tím naučil. Celý život, že jste úplně zdravý. Jo, ale nebo ne, když jsem k vám přišel poprvé, tak to bylo jako, tak to bylo zlý, to no. To jsem měl takový otoky, že jsem vlastně nemohl ani chodit, tak ano. To nám to píš na, paní doktorko. Prosím? To nám to píš na. Jsem na něm píš, moc. Protože nejenom, že se mu vede, ale že i když ne, tak to snáší a taky, že je bojovník a to je moc důležitý. A taky, že je vegan, na to jsem obzvlášť. Vegetarián, je vegan. Vegetarián, jo. Jste trošku... Ne, já jsem byl vždycky, protože jak hodně cestujeme, tak kolikrát to nejde úplně jako no, že jo, samozřejmě maso vůbec, jako v žádném případě, ale... Tak mám pocit, že letos se těch 7000 nějak vejš, než to bylo roky předtím. V tom roce 2015 jako došlo k situaci, že jsme došli nahoru do posledního výškového tábora, do 7400. Tam jsme se potkali vlastně s dvěma klukama, kteří přecenili své síly, už měli být dávno někde dole. A my jsme tam potkali už v docela dost fatálním stavu, jako ta výškovka tam byla hodně poznat. Takže jede mozku, v podstatě i plic, a s klukama jsme tam dělali všechno možné, aby jsme se nám podařilo udržet při životě. Podařilo se nám to jenom s jedním, s Jean-Lucem, s francouzským kamarádem, dneska už fakt můžu říct, že jako kamarád. A bohužel teda druhýho se nám, rakouského lese, se nám nepodařilo udržet při životě. Prdeli, 8000, ty vole, kopec. Zasraný. Mně to přišlo nahoře, hele. Já jsem se vybrečel. Je to fakt sere, tyjo. To je bezmocnost, viď? To je úplná bezmoc, jak to prostě to, no. Hloupí. Prostě. A odnesl to... Radši vrchol než lidský život. To je úplně neskutečný, jo? To je jako prostě... Jako v tom našem odvětví v podstatě nemůžeš počítat s tím, že ti někdo pomůže. Jo? Je to fajn, když se to stane, ale není to daný žádným předpisem, zákonem, tyjo, nemůžeš předpokládat, že ti někdo pomůže. A to je z toho důvodu, ne, že by ty lidi třeba jako nechtěli, jo, ale už na to nemají. Jakože ve chvíli, kdy začneš ohrožovat svůj život, což jako jo, tak prostě potom je to jako složitý, ale jasně, já se snažím pohybovat se tam mezi lidma, jako kde to je na prvním místě, a nemůžeš to od nikoho vyžadovat, není to prostě tak. A potkání se s Jean-Lucem o rok později, tak bylo jedno z nejintenzivnějších jako věcí v mém životě, protože ta jeho vděčnost a taková ta radost toho, že nás vidí a to, tak to z něj úplně sálalo a normálně jsem se rozbrečel. Moc se omlouvám, že se nemůžu zúčastnit jako večírku, na kterém bych byl hrozně moc rád, protože asi patřím k podporovatelům Revmaligy a jsem moc rád, že se celé této společnosti, tomuto spolku jako výborně daří.
A možná jsem příkladem toho, že vlastně i s nějakým onemocněním lze dělat to, co máte rádi, a že lze třeba vystoupit na vrcholy 5-8 tisícovek, což se mi teda povedlo. Moc držím palce při dalším dění a užijte si večírek a někdy na viděnou. Namaste.